Nevím, jestli z tohohle toho vůbec něco bude, kurva. Ale potřeboval bych si donést židli. Kurva. Joj. Ideální stav na to si postěžovat a vysvětlit, proč nejsou videa. První takovýhle video, vůbec s tím nemám zkušenosti. Přijde mi to hrozně nepřirozený. Povídat si tady s kamerou jak blázen. Aspoň, že se trošku vidím a vidím, jak jsem na hovno ostříhaný, ale o to vůbec nejde. Jde o to vlastně vysvětlit, co je Noizers, co od toho čekáme, proč to děláme, vysvětlit, proč nejsou videa, co bude vlastně dál, protože teď momentálně spousta z nás ani neví, co bude zítra. Kde začít? U toho, co je Noizers. Banda velmi Co je Noizers? To je banda velmi neinteligentních jedinců, navštěvující automobilové srazy. Jak už jsme několikrát někde zmínili a máme napsaný snad i na Instagramu. A jde nám vlastně o to, aby tady úplně nepošla ta autičkářská komunita s tím, že si myslím osobně, že už o to není takový zájem, jako býval dřív. Vlastně tu autičkářskou komunitu tady táhne jenom pár velkých men. Ale nikdo nenavštěvuje takový ty malý srazy, což jsme navštěvovali třeba my. V mých 18 jsme jezdili na srazy vlastně non-stop tady okolí. Kolín, Kutná Hora, Ovčáry a ty srazy byly velký. Bylo tam co dělat, byla prdel, zábava, ale prostě už to není. Je to kvůli tomu, že ty lidi o to nemají zájem, že ty lidi auto tolik nebavějí, je to o tom, že policajti s tím mají už taky větší problém kvůli tomu, co tam ty lidi předvádějí občas. Ale my jsme se na to nevysrali, jezdíme na srazy furt a vlastně víme, že furt tady je možnost najít takovýhle srazy, jenom člověk musí hledat. A vlastně ani to tak složitý není, jenom je spíš složitý tam najít účastnost, protože ty lidi už prostě nenavštěvují ty srazy tolik, co dřív. A my se snažíme udržet povědomí o tom, že to tady furt je, aby to mělo cenu navštěvovat a vlastně, aby lidi věděli, proč to navštěvují. Koukám, že se mi ta kamera za chvíli vybije, takže můžu jít domů. Jde nám vlastně o to natočit taky ty srazy z pohledu jakoby člověka, který tam jede, aby se na ty srazy podíval a ne který je pořádá, protože hromada lidí to natáčí z pohledu toho, že má auta za miliony a ten sraz pořádá, kvůli tomu tam přijede hromada lidí. Kolikrát pro někoho je 20 lidí jako vyloženě hromada, což není taky úplně málo, ale ty lidi se tam neznají, nebavějí, prostě není to úplně jakoby community friendly mi přijde. A my to natáčíme z pohledu vlastně toho, že jsme tady vesnický burani z Čáslavy a jedeme na sraz do Bratislavy na Slovakia Ring, do Vyškova na dvoudenní srazy vlastně Tuning Sport. Carver jsme bohužel nestihli, protože já jsem se furt snažil opravit tuhle věc, která, když teďka řeknu, že už v životě nepojede, tak mě Vítek zabije, ale asi bych to nechal u toho, že je to všechno ve hvězdách. No, ale asi furt jsem doufal v to, že tohleto opravím a podívám se na ty Carwarsy a nechtělo se mi tam jiným autem, nakonec Carwarsy zrušili, takže jsem se na ty Carwarsy nepodíval vlastně nikdy. Tak dál. Kdo je Noizers? Původně Noizers byl nápad na střední škole, vlastně o tom vytvořit nějakou takovouhle skupinu nebo značku, komunitu, prostě něco takového. Tak můj a pak se ke mně přidal ještě jeden spolužák, ale ten už tady vlastně dlouho není, protože kvůli osobním problémům se musel odstěhovat někam dál, takže není úplně možnost v tom pokračovat s tím, že ale nevyvracím to, že se ještě na nějakých srazech potkáme a že se ještě v nějakých videích objeví. A pak se vlastně skupina rozrostla o dalších asi 5-6 lidí, s tím, že to jsou teda jako kamarádi a jejich přítelkyně. To je stálice až na ty přítelkyně, protože to, co do života přijde, člověk nikdy neví, co se děje, takže se nedá počítat prostě s tím, že tam ty lidi, co jsou teď, tak tam prostě budou. No. Co dál? Pravidelnost videí, to je určitě jeden z hlavních problémů jako náš, protože jsme v dosti finanční tísni, jelikož jsme všichni mladí a šetřit je cizí slovo a prostě furt asi máme za co líp utrácet nebo nevyděláváme tolik, kolik bychom potřebovali na to, aby jsme vyšli život. Ale prostě srazy navštěvujeme tak, jak jsme schopní to dávat. Jinak jako teď jsme prostě si vzali velký sousto, který bylo dosti těžký utáhnout a furt tak nějak je se z toho těžký vzpamatovat.
Snažíme se s tím pracovat, aby jsme dokázali navštěvovat furt srazy a zároveň udržet naživu tohle velký sousto. Což je vlastně důvod, proč ani nebyly teďka poslední dobou videa nějak často. Je to proto, že jsme si vzali na krk dílnu, jelikož jsme vlastně s Noizers začali rovnou detailing po nějaký době, asi po roce nebo po 2. A zkusili jsme detailing rozjet s tím, že vlastně jsme měli v Kutný Hoře dílnu s někým ještě společnou. A pak jsme se přesunuli do vlastního sem, do Čáslavi, ale všechno se hrozně táhne. Rampu nám stavili vlastně, nebo jsme stavili 3 měsíce asi. Furt to tady není vybavený. Vlastně tady, kde teďka sedím, tak má být podcastová místnost, nebo podcastová spíš část. Ale za celou dobu, co to tady jako řešíme a připravujeme, tak na ten podcast tady je ready gauč a možná ta kamera. Jinak tady není ready vůbec nic. Vlastně elektrika není navedená v garáži. Rozvaděč je tady potřeba novej dát. Světla je potřeba sem dát, protože momentálně to tady svítí, což na té kameře nevypadá ani tak na hovno. Ale svítí nade mnou 2 zářivky a za mnou 2 ledky. A vedle svítí dohromady asi taky 2 ledky nebo 3 ledky a to je všechno, co tady svítí. Nejsou zprovozněný světla a chcem sem dát hexagony a prostě není to nejlevnější. Je potřeba sem domluvit elektrikáře, aby to zapojil, aby to bylo správně zapojený, aby to splnilo nějaký ty normy a bla bla bla. A prostě se to všechno táhne a je to odreagování, je na ty srazy, ale ona do toho už není pak taková energie, protože vlastně člověk vynaloží hromadu úsilí do toho, aby tohle fungovalo, má stres z nájmu, má stres z toho, že neustále musí řešit vlastně živnost, čištění, zase mi někdo píše ohledně čištění, paráda. Tak prostě už pak tom není tolik volného času, na což si jakoby člověk ani nestěžuje, protože já jsem třeba hrozně rád teďka, že toho času volného tolik nemám, protože bych se z toho asi úplně zbláznil. Momentálně by mi asi hrozně vadilo mít moc volného času na přemýšlení. No ale prostě snažíme se i tak navštěvovat ty srazy co nejvíc, ale prostě je na to teďka hrozně málo energie. Vydáváme pravidelně, nebo se snažíme pravidelně teďka aspoň vydávat shorty, nějaký věci na TikTok, Instagram a YouTube short vlastně, no, shorty. Ale je hrozně složitý to dělat, protože jsme vlastně měli člověka, který se o to staral a ten nás opustil, jakoby šel si svojí cestou, ne, že by odešel z povrchu zemského. Ale je to teďka pro nás zase práce navíc, která je prostě zase něco dalšího, co prostě se nedá v malém počtu lidí zvládat. Nebo ne, aspoň tak konzistentně, aby to bylo aby v tom byla nějaká pravidelnost, nebo podobně, prostě člověk řeší hromadu věcí, tady, aby byla doskladněná všechna chemie, aby měl domluvený auta, aby měl pořádek v tom, kdy má přijet jaký auto, aby se nestalo, že přijedou 2 auta, my jsme to nestíhali. Vlastně do toho má natáčet ty videa, což vlastně my takový nejsme, ale snažíme se s tím něco dělat, nebo já teda takový nejsem, mě tohle to dělá hrozný problém. No, nějak se přes to dostat člověk musí. No, ale prostě musí se ještě natáčet ty videa, potom se vlastně člověk natočí, já nevím, 2 hodiny záběru, ale něco z toho musí se stříhat a to už je zase další práce a už se to kryje zase s tím, kdy plánuje to čištění, s tím, že čištění vlastně není náš hlavní zdroj příjmů, jsou to normálně zaměstnání, takže ještě se to kloubí se zaměstnáním, takže je toho vlastně hrozně moc a prostě není tady tolik lidí, kteří by byli schopní zvládat tohleto dělat. Někdo nemá možnost to dělat, někdo nemá počítač, aby to stříhal, někdo zase neumí stříhat ty krátké videa a prostě proto ty krátké videa, jakožto TikTok, shorty a Instagram jsou pak jako odbitý, protože člověku, mě třeba, tak se to prostě hnusí teďka dělat momentálně, o což se omlouvám, ale hnusí se mi to dělat, protože vím, že to dělal předtím někdo jiný a teď to musím dělat já, ale to je jedno. Já si na to čas najdu, protože mi na tom záleží. Jo? Chceš pozdravit do videa? Tak počkej, seš náhlas, můžeš. Nazdar psychopati. Dobrý, hele. Tak a rychle jenom shrnout, co je teda v plánu. V plánu je se zpamatovat vlastně s tím, že jsme si vzali na krk tu dílnu, dát ji dokupy,
z čehož by bylo dobrý začít vydávat nějaký videa o tom, co se teda udělalo, upravilo, předělalo a podobně. Vlastně udělat nějaký video celkově z té dílny tady. A potom tady chcem začít dělat ty podcasty, ale na to je potřeba ještě dost peněz, kterých nikdo z nás nemá dost. Takže ještě asi běh na dlouhou trať. Každopádně já za sebe teďka zkusím slíbit to, že zkusíme vydávat ty videa co nejlíp, co nejčastěji s mužem a co nejlíp. Vlastně už jsem domluvený s kamarádem, že ten by se mohl starat o stříhání těch krátkých videí, takže že ho to baví, takže by to mohla být jedna věc z krku. S tím, že teďka se k nám na to čištění taky přidal ještě jeden další, takže to by nám taky dost mohlo pomoct a celkově bychom mohli mít víc času na ty srazy. A nic, musím jet. Doufám, že tohle to nebylo úplně zbytečný. Asi to někdy vysvětlím líp, ale momentálně mám v hlavě bordel.